Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa. Dneska to bude opět rychlej pohled na nový čínský TDčka v test serveru patche 5.8, který pravděpodobně hitne live server během týdne nebo dvou. V minulém videu jsme se podívali na stroj VZ131 GFT, což bude hodně OP 6. Nyní se podíváme na jeho následovníka, T342 GFT. Jak už nám název vypovídá, tento stroj nese podvozek stroje T34-2, což je osmičkový čínský metko, normálně klasicky v Tech 3. Má rovněž hodně podobně ne dělo, jako má právě T34-2. No a v dnešním videu se na tento stroj ve zkratce podíváme. Začneme HPčkama, stroj má 1000 HPček, se zdokonalenou montáží dostanete HPček 1060, což je takový průměr na tier 7 TDčko, ovšem není to nic extra a pokud vás něco probije do boku hečkem, nějaký hodně velký dílo, budete mít problémy, protože váš pancíř je dosti slabý. 70 ze předu, 45 z boku a 45 ze zadu. Když se podíváme na efektivní hodnoty tohoto pancíře, protože předek stroje je docela dost naklopený, tak se dozvíme, že vana tohoto stroje má kolem 140 mm a vrchní plát od 130 do 140. To znamená, že pokud potkáte nějaký komety proti sobě nebo něco podobného a budete se trošku úlhovat, máte tady už nějakou reálnou šanci, že něco odrazíte. Nicméně, když potkáte nějaký víc penetrující sedmičky, nedej bože osmičky, tak budete muset být opravdu hodně, hodně zakempení, protože tenhle stroj není opět podobně jako šestka o ničem jiném. O tom si ještě povíme. Boky jsou pak velmi slabý na superstruktuře, na boku 45, na podvozku 30 a vzadu 45, jak vzadu 45 na podvozku a 30 na superstruktuře, takže boky a zadek budou magnetem na héčka, takže na to je potřeba si rozhodně dávat pozor. Tak, co se týče pohyblivosti, máme tady docela hodně pohyblivý stroj. Maximální rychlost dopředu tohoto stroje je velmi příjemných 50 km za hodinu, což vám dovolí se rychle dostat do klíčových pozic. Motor 624 koní, váha 32 tun, specific ratio neboli poměr koní ku váze, nebo poměr výkonu ku váze, máme tady 19,5 koní na tunu, to znamená, že stroj je docela hodně pohyblivý. Taky tomu přidává to, že má docela hodně dobrý odpor terénu, to znamená, že různé variety terénu ho nebudou zase až tolik zpomalovat. Rychlost otáčení 55 stupňů, je to o 10 stupňů lepší, než měla ta sedmička, ta šestka. Ten stroj se otáčí rychle a utočit si vás už nebude tak jednoduchý, jako bylo u jeho předchůdce. Dělo tohoto stroje je velmi zajímavý 122 mm dělo s názvem D25T GFT, klasický čínský složitý název. 7,03 run za minutu, to znamená reload tohoto stroje je 8,5 sekundy, což s Alfou 400 nám dává krásný DPM 2814 s tím vybavením, který tam mám já, který vám potom následně ukážu. Průbojnost je docela špatná na základní munici 192 mm, je to jenom o pár mm, konkrétně o 11 mm více než měla ta šestka, ale pravda, že ta šestka je fakt OP. Takže 192 mm na APčku budete schopni probít většinu sedmiček, ale na některé osmičky už budete muset rozhodně nabít hity, které jsou už velmi dobrý, klasický čínský 250kový hity, který nemají problém takřka s ničím, co potkají na svém týru. Má to i docela slušný hečka, 61 mm průbojnost s Alfou 500, takže vám dovolí plácat to do špiců a třeba tento stroj budete se moci zájemně probít na bok hečkem. Alfa, asi jste si to všimli, ale kdyby to někdo poslouchal jako podcast, radši to zmíním, na APčku 400, na hitu 340, na hečku právě těch 500, jak jsem již zmínil. Přesnost 0,376 metru na 100 metrů, je to toto dělo, ačkoliv tento stroj se bude muset taky hrát pravděpodobně hodně na dálku, protože pancíř nemá, ale má hodně dobrý kamo bonus a dobrou rychlost k tomu se dostat do klíčových pozic, tak nemá úplně přesný dělo, ovšem když doměříte, jste schopni trefit, ale jakmile vzdálenost mezi vámi a nepřítelem přesáhne nějakých 200 metrů, tak už to začne být problém a
rozhodně nebudete mít 100% efektivitu střelby. Čas zaměření je docela dlouhý, 4,5 sekundy, přece je to 122 mm dělo, takže když budete na někoho střílet a přeměříte si, budete muset doměřovat. Čemuž taky nepomáhá opět, podobně jako měla ta šestka, docela špatný gun handling při pohybu, při zajízdy a při otáčení tankem. Dělo se docela hodně rozměřuje, takže je potom potřeba docela dost doměřovat. Zapomněl jsem zmínit ještě rychlost couvací, což je u TDček podle mě dobrý zmínit. Rychlost tohoto stroje dopředu je 50 km a dozadu 16. To znamená, že vy když se spotnete v nějaký svízelný situaci, budete schopni z ní relativně rychle se dostat. Co se týče děla a jeho náměru, tak je to úplně stejně, jako měla ta šestka. To znamená 5 stupňů deprese a 15 stupňů elevace. Klasický čínský dělo bez deprese, ale to většinou tanky, který nějak kempí nebo odstřelují z nějakého křoví, zas až tolik nepotřebujou. Co se vybavení týče, zvolil jsem tady nabiják, abych rychleji nabíjel. Zvolil jsem tady obranný systém, protože na stroje, který se hrajou spíše pasivně, volím obranný systém. Maskovací síť, to proto, že stroj má v základu 240 dohled, což je opravdu málo. Optika by nám s tím vybavením, který tam mám, dala pouze 263 metrů, což je dost málo. A tento stroj má dobrý camo bonus a celkově se bude hrát na vzdálenost. Takže proto maskovací síť a zlepšit si camo bonus. Vylepšený pohon děla a vertikální stabilizátor nám zlepší aim time, protože je docela dost dlouhej. Zdokonalá montáž nám přidá těch 60 HPček, takže z 1000 hnedka budeme mít 1060. Akcelerátor motoru, to proto, aby můj motor byl výkonnější a já se rychleji otáčil a rychleji akceleroval a byl celkově pohyblivější. Nástroje, 30% k rychlosti oprav, to se vždycky hodí na pásy. A systém doručení doplňků. Kdybych tady měl prvotřídní doplňky, kterými o 4 sekundy prodlouží adrenalin, tak díky dlouhému reloadu tohoto stroje by mi to nedalo žádnou ránu navíc. Tudíž je naprosto kontraproduktivní tam prvotřídní doplňky mít a spíše vozit systém doručení doplňků, který nám o 15% zrychluje cooldown všech spotřebáků. Což je tohleto. Zásoby, zvolil jsem oba benzíny, nebo obě paliva, jak standardní, tak vylepšené palivo, tak ještě vylepšené potravinové dávky. Obě paliva tam mám proto, že tento stroj docela dlouho nabíjí, to znamená, že standardní příděl potravy mi nepřijde zase tak důležitý. Ochranná sada mi přijde taky úplně jako nepotřebná zatím, proto jsem zvolil radši ty obě paliva, abych byl trošku pohyblivější a samozřejmě velké nebo vylepšené potravinové dávky, velké jídlo, abych zlepšil výkonnost stroje. Nechápu, jak se do tohohle malinkýho tančíku vejde 90 kousků 122 mm munice, nicméně vejde, takže ammo setup teda 65-25, 5 Hček, Hčka jsem si říkal, nebo Hčka jsem už říkal, jsou docela slušný, a když se vám povede maximální roll za 625, tak to fakt štípne. 20 hitů, to je jenom proto, že tam mám hodně těch nábojů. Kdyby ten stroj měl méně nábojů, těch hitů tam vozím asi určitě méně. 65 APček, prostě zbytek. Ty APčka jsou docela drahý, 1025 kreditů za jeden výstřel, ale pořád to je 4x méně než ty hity, který stojí 4000 za jeden granát. Ale musíme brát v potaz, že ty hity mají prostě 250 pene, což je na tier 7 hodně, a všechny tyhle ty čínský hodně dobrý hity jsou prostě jednoduše drahý. Spotřební doplňky, samozřejmě sada nářadí, víceúčelový balíček obnovy a adrenalin. Zvýšený výkon motoru, také známý jako opičí kapky, bych na tento stroj rozhodně nedával. Vzhled, klasicky, mám tady nějaké ty nárostní kamufláže a rozhodně doporučuji na tento stroj namontovat nějaké ty kamufláže, protože mimo to, že ty čínský kamufláže vypadají prostě dobře, tak vám zlepší kamobonus tohoto stroje, což k playstylu bude naprosto sedět. Tento stroj se nebude hrát jinak, než že budete prostě sedět někde v křoví a odstřelovat a na konci bitvy si díky vaší dobré pohyblivosti dojedete pro nějaký ten konečný damage. Tak jo, takže tohle teda by byl rychlej pohled na stroj T342G FT, na sedmičkový čínský TDčko, který přijde v peči 5.8. V příštím videu se podíváme na 268 na týru 7, pardon, 268 na týru 8, a to je osmičkový čínský TDčko VZ111 na GFT, a tento stroj bude hodně zajímavý. Tak jo,
Já vám moc krát děkuji, že jste sledli toto video. Pokud se vám líbilo, budu moc rád, když video ohodnotíte lajkem. Budu moc rád, když budete odbírat tento kanál, aby vám neunikla další videa z mé tvorby. Například takhle novinky z hry. A konkrétně novinky z příštích patchů, jako je například celá tato linie, kterou vám přináším brzo. To je asi všechno. Moc krát děkuji za sledování teda a určitě se těšte na následující videa ohledně této linie. Pravděpodobně já je nahraju všechny najednou, takže si je budete moc hezky postupně jenom pustit. Tak jo, děkuji, že jste sledovali toto video ještě jednou. Mějte se moc hezky a ahoj.